Jaro je pro rostliny obdobím intenzivního růstu a kvetení. Během dubna jste si při procházce lesem mohli všimnout mnoha kvetoucích rostlin. Některé z nich kvetou pouze v tomto období, aby využili dobu před olistěním stromů, kdy na bylinné patro v lese dopadá nejvíce slunce. Takovým druhům se říká jarní efemeroidy. Nejtypičtějším jarním druhem je vedle cibulovin prvosenka jarní, nazývaná Petrklíč. Má růžici přízemních sfraskalých listů a sítě žluté květy vyrůstající z nafouklých kalichů. Velmi podobná je prvosenka vyšší, která však má kalichy přitisklé. Prvosenka jarní roste ve světlých lesích, na stráních a v křovinách. Nápadným jarním druhem je také drobná violka, lidově zvaná fialka. Nejčastěji se na jaře setkáváme s violkou vonnou, violkou lesní nebo violkou rivinovou. Violky mají souměrné květy, nejčastěji fialové, a vejčité nebo srdčité listy. Violka rivinová má listy a květní lodyhy vyrůstající přímo z podzemního oddenku. Od podobné violky lesní se pozná podle bíle zbarveného výčnělku květu zvaného ostruha. Roste ve světlých lesích v teplých oblastech. Častá je bíle kvetoucí sasanka hajní. Vytrvalá bylina s trojčetnými listy a plazivým oddenkem. Může vytvářet velké porosty, zejména v listnatých lesích. Velmi podobná je žlutě kvetoucí sasanka pryskyřníkovitá. Je o něco vzácnější než sasanka hajní a vyskytuje se na vlhčích místech v listnatých lesích. Žluté květy má také drobná bylina orsej jarní. Liší se ale tvarem listů, které jsou okrouhlé, celistvé a kožovité. Vyrůstá z podzemní hlízy a v paždí listů má pacibulky. Orsej i sasanky jsou jedovaté byliny, stejně jako další druhy z čeledi pryskyřníkovitých. Další typickou jarní bylinou listnatých lesů je plicník lékařský. Má skvrnité listy na rozdíl od velmi podobného plicníku tmavého, jemuž skvrny na listech chybí. Plicník kvete růžově až modrofialově. Růžové květy jsou nejmladší, postupem času se jejich barva mění přes fialovou na modrou. Plicník je tradiční léčivá rostlina s protizánětlivými účinky. Drobné, světle modré kvítky se žlutým středem má pomínka lesní. Roste v listnatých lesích v místech bohatých na živiny. Rostlina je celá hustě chlupatá, podobně jako plicník, a většina dalších druhů z čeledi brutná kovité. Rozsáhlé porosty může tvořit ptačinec velkokvětý s nápadnými bílými květy. Má vstřícné, úzké, čárkovité listy svěží zelené barvy. Lodyha se po odkvětu vidlicovitě větví. Roste většinou na okrajích lesa a v křovinách, v půdách bohatých na živiny. Další bíle kvetoucí rostlina, kterou nyní můžete potkat v listnatých lesích a na jejich okrajích, je česnáček lékařský. Má ledvinité až okrouhlé listy se zubatým okrajem a čtyřčetné květy, typické pro čeleď brukovité. Jeho název je odvozen od vůně a chuti připomínající česnek. Česnáček je léčivou rostlinou s protizánětlivými účinky. Velmi nápadnou rostlinou je hrachor jarní. Má veliké sudospeřené listy bez úponku a nápadné souměrné květy. Jejich barva se mění podle stáří ze sítě růžové na modrou, podobně jako u plicníku. Podem jsou lusky, jako u většiny druhů čeledi bobovitých. Hrachor roste v listnatých lesích a v lesních světlinách na vlhčích místech. Jarní byliny v listnatých lesích kvetou jen pár týdnů. Vydejte se proto brzy na procházku do lesa a zažijte toto výjimečné období plné barev a vůní.